je aktivující záda, břicho, prsa plus stabilizační svaly kyčelního kloubu. Vypadá to tak, že mám klek na šestiřech. Tak, zvednu to koleno, který je bez čočku, ale měl bych vypadat, že klečím na obou čočkách, jo, na dvou čočkách. Takže to mám zafixované spodek a vršek do ruce, co jsem chtěla, ťap, a zase ramena opuští do má páteř, ťap, ťap od sebe. A zase to se dobře, ťap, ťap k sobě, ťap, ťap od sebe. Takhle pětkrát, pak to prohodím ty kolena a to stejný. Jo, jedu tady hodně svalový řetězce z ruky přes záda, nebo přes břišní, přes tu břišní část, až k druhé noze. Pracuju celý ty řetězce s